Takže zdar borci, já vás vítám u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na to, jak vyčistit boiler. Já jsem Papouch a vítám vás na kanále Jdu do dílny. Takže v první řadě, než se vůbec do čehokoliv pustím, co se boileru týče, tak jdu a schodím si jistič. Jde o to, že kdybych ten jistič chtěl schodit až potom, něco bych tady ještě vytvářel nebo dělal, tak na to pak zapomenu, protože tu budu dělat tisíc věcí, zapomenu ten jistič schodit a dostanu bombu. Není vůbec ostuda ten boiler, až ho potom rozebereme ze spodu elektricky, tak si ho ještě proměřit zkoušečkou a jako druhou věc, než cokoliv začnu dělat, tak vypnu vodu. Buď to čistě teoreticky, ta voda stačí vypnout na studen vodě, co je vlastně přívod studen vody do boileru, anebo pokud tam ten kulový kohout z jakýhokoliv důvodu není, tady pravděpodobně není z důvodu, že ten kulový kohout se sem nevešel, tak je potřeba zavřít hlavní přívod vody do baráku nebo do bytu a ten tlak té vody, minimálně ten tlak teď ze začátku, si odpustit na vodovodní baterii, ale pak budeme samozřejmě ten boiler vypouštět ještě kompletně celý, takže to si ukážeme dál ve videu. Já vlastně, aby jsem ten boiler mohl vyčistit, tak tady potřebuji odendat tu pračku, co je pod tím boilerem. Aby jsem odendal tu pračku, tak potřebuji dát pryč skřínku, co je pod umyvadlem, umyvadlo, celý to odpojit, vyšoupnout to celý ven. A těsně předtím, než se do toho boileru pustíme, tak mezi tím, co to tady všechno budu demontovat, tak si k těm boilerům ještě něco povíme. Hodně lidí používá boiler spoustu let, aniž by se zatěžovali jeho čištěním. Přitom asi všichni víme, že každý topný článek anebo jeho pouzdro uvnitř boileru se časem pokryje vodním kamenem. Z toho důvodu se v lepším případě po 2, možná 3 letech začíná snižovat účinnost boileru. V místech, kde je velmi tvrdá voda, může být samozřejmě tato doba kratší, pokud daný objekt nedisponuje změkčovači vody a podobnými úpravnami. Velmi tenká vrstva vodního kamene nemá téměř žádný vliv na fungování topné tyče v boileru. Když je však vrstva vodního kamene silnější, topná tyč musí nejdříve prohřát vodní kámen a skrz ten teprve pak vodu v boileru. Přenos tepla je tak stížený, někdy až nemožný. Tento proces pak způsobuje delší časový úsek, za který se boiler natopí. To znamená větší odběr elektrické energie a zároveň můžeme v úvozovkách pozorovat zničení topné tyče, která se postupem času prostě přepálí. Topná tyč bývá nejdražší součástí boileru, pokud tedy není poškozené potrubí anebo rovnou celá nádrž. K omezení tvorby vodního kamene v boilerech se do nádrží dnes běžně od výroby instalují tzv. Anody. K jejich detailnější funkci, výměnám anebo třeba elektrochemickým procesům si řekneme více v dalším videu, které bude následovat v tomto měsíci. Proto, pokud vás tato a podobná témata zajímají, nezapomeňte tento kanál odebírat a kliknout na ikonu zvonku. A jak často tedy boiler čistit? Od zakoupení nového boileru by první čištění mělo proběhnout po prvních 2 letech. Po tomto prvním čištění by se tento proces měl opakovat každý rok až každý rok a půl. Opět záleží na tvrdosti vody v daném místě. To by bylo ve zkratce k tomuto tématu asi vše, ale teď už se pojďme podívat na praktickou ukázku. Takže celou koupelnu mám vystěhovanou, jak jsem řekl na začátku videa. Elektricky je boiler schozený, voda je vypnutá a na vodě jsem si ještě na baterii v kuchyni odevřel teplou vodu, aby si vlastně ten boiler přisával vzduch, ale hlavně, aby jsem z něj teď dostal veškerý tlak. Protože tady je pojistný ventil. Je to za mě jeden z těch horších pojistných ventilů, ale jak říkám, oni jsem, jelikož je tady všechno udělané hrozně kravsky, tak oni sem asi nedokázali dát delší pojistný ventil, zároveň tady není kulový kohout pod tím boilerem na té studen vodě, což mi zase tolik nevadí, protože ten kulový kohout je tady hnedka za tohletou zdí, takže to zase takový problém není. Ale co je pro mě problém, že já tady přes ten pojistný ventil nechci prostě 2 hodiny přes nějakou malinkatou hadičku, protože tady to čůrko, ze kterého vlastně ta voda teče, tak to vypouštět. Na to nemám hlavně jako čas taky ne, ale hlavně chuť.
U jiných pojistných ventilů, na který jdu nasadit třeba pulcolový hadice, s tím problém nemám. Když na ten pulcolový ventil nasadím, nebo když na ten ventil nasadím pulcolovou zahradní hadici, tak vlastně si povolím tady jenom na té teplé trubce to šroubení. Většinou to šroubení nebo ta trubka je s tím šroubením ještě přilepená, je tam většinou buď fibrový nebo nějaký gumový těsnění, jenom se takhle dá jakoby v uvozovkách odlomit, odtrhnout od toho těsnění, jak je to přilepen. Ono si to tady přes tu teplou začne přisávat vzduch, tím jak vlastně u této teplý je trubka až nahoru v tom boileru, začne si to přisávat vzduch. Tím pádem to dostane šus vlastně přes ten pojistný ventil. To samé by se teoreticky mělo stát, když vlastně odevřete tu baterii vodovodní na teplý vodě. Ne, vždycky se to stane, někdy to prostě povoluje, to rychlejší, je to hned u toho, ten šus to chytne rychlejc. Tady, jak jsem říkal, to úplně nejde podle mých představ, i když ano, samozřejmě by to šlo normálně vypustit přes ten pojistný ventil, pravděpodobně by to šlo vypustit přes ten pojistný ventil, pokud mu nic není, pokud není nějakým způsobem vadnej nebo něco takového, ale já jsem si přinesl takovouhle starou hadici, nebo hadici od starého vysavače, co mám v dílně, já vlastně mám odpuštěný veškerý tlak, to je prostě základ. Aby až tady ten pojistný ventil povolím a vytočím, tak aby tady nevystříkla prostě voda. Tak teď jsem zavřel i tu vodovodní baterii v té kuchyni a tady je šroubení. To šroubení já povolím, pojistný ventil vytočím. Teoreticky by toho nemělo moc vytejkat z toho ventilu, protože se to relativně bude přisávat jenom přes tenhle ten samý vývod, ze kterého to vytočím. Já tam pohodlně strčím tuhle tu hadici a odevřu teplou na vodovodní baterii. Tím si to opět, jak jsme se bavili, přisáje ten tlak a ten boiler by měl vytýc rychlejc. Tohle to je dost takový punkový řešení, ale já jsem rozhodnutý do toho jít, protože jak říkám, nechci to tady prostě vypouštět přes nějakou 3/8 hadičku. Zároveň tady ještě šroubení, ale za tím šroubením by nemělo být moc vody, protože ten ventil pojistný u toho boileru, tyhle ty průběžné ventily fungují zároveň jako zpětné klapky do boileru. Tak, rozložil jsem si tu pod sebou hadr a jdeme na to. Tady mi vlastně teď vytýká jenom to, co je v trubce ještě, co zůstalo ve stěně a na druhé straně. Jak vidíte, tady tenhle ten pojistný ventil, u toho ta zpětná klapka stále funguje. Takže já mám teď tady v levý ruce připravenou hadici. Tak, teď jak můžete vidět, té vody moc neteče. A teď já, tahle teď žádná. A já teď odevřu tady vodovodní baterii na teplý vodě. Jinak ten boiler je naprosto plný, je to já nevím, 250, asi 200 litrový boiler, nevím, něco takového od Mory. Takže co já udělám? Já to tady odpojím. A už to bude. Skvělý, už to chytlo luft. Slyšeli jste tu ránu? Já doufám, že to na tom videu bude slyšet. Tam bylo slyšet úplně, jak se tam odněkať prostě uvolnil nějaký špunt, no a teď už ta voda sviští, přesně takhle si to představuju. Super, super. Tady hlavně bacha, pokud byste někdy náhodou někdo musel stejným způsobem vypouštět boiler, což absolutně nedoporučuji, vždycky si tam prostě je lepší dát tu hadičku nebo něco takového, ale já tady prostě nemám 3 hodiny na to, abych to tady přes tu 3/8 hadičku vypouštěl. Nebo čtvrtkovou, nevím, co to je za dimenzi, to je jedno, tak vždycky se na to dejte bacha, protože ten boiler může být nahřátý tak. Samozřejmě, ano, vždycky je lepší ten boiler vypnout den před tím, než se to bude měnit. Jenže když přijedete třeba k zákazníkovi a ten to prostě nevypne, nebo na to zapomene, stane se, jako relativně o nic nejde, až na to, že vypouštíte teplý boiler, tak ale i tady odsaď tý studen vody může velmi rychle a velmi brzo začít jít naprosto vařící a teplá voda. Takže na to pozor a je důležitý hlavně se neopařit, opatrně na to. Uj, to je nic zrovna vysavače? Hele, moje vrtačka. Tak to bychom měli a já se teď začnu teprve vrtat v té elektrice. Ještě jednou připomínám, nezapomenout vypnout elektrický přívod do toho boileru, aby člověk nedostal ránu. A bacha,
Někdy i když vlastně tu elektriku do toho boileru vypnete, tak stejně i když to vyplí schozen na jističi a vy tam do toho někam šáhnete, tak tam zůstává ten zbytkový proud, takže i od toho můžete dostat ránu. Proto, jak jsem říkal, je lepší na to vzít třeba ještě zkoušečku, jenom to propípnout. A když tam vlastně nějaký ten proud je, tak ta zkoušečka vám ho ukáže, ale zároveň vám ho vyme, takže tu ránu už potom nedostanete. Tady na tom plechu, který jsem z toho právě teď sundal, tak je vidět, že tady je takový černý prach a jsou tu dvě takové velké hlavní místa, kde ten prach je. A tenhle ten prach vlastně vypadává, tady jsou dvě topné tyče, ještě si je ukážem v detailu. A ten prostě vypadává z těch topných tyčí. Já nevím, jestli je to tím, že se opotřebovává ta příruba, ve které jsou strčen. Nedokážu to říct, ale třeba z termostatu, který je tady vlastně protažený do podobné jímky, tak nic nepadá. Pokud byste někdo věděl, proč se tohle vlastně u toho boileru děje, budu rád, když mi je napíšete do komentářů. A my se teď spolu pojďme podívat na ty elektrické součástky. Tak, jak jsem slíbil, pohled ze spodu na ten boiler, na tu přírubu, tady jsou ty dvě, ze kterých to vypouštím. Tady je jedna topná tyč u toho boileru, ta bude samozřejmě potřeba odpojit. Potom tady máme druhou topnou tyč a tady je vlastně pojistka u toho boileru. S tou pojistkou jsem měl jeden čas problém, ona furt vyskakovala. Já jsem ji pořád zacvakával, pak jsem koupil za asi 120 korun novou tu pojistku na netu, vyměnil jsem ji, ale ta opět začala vycvakávat. Takže jsem se potom začal pídit, zjistil jsem vlastně, že ta pojistka může být buď vadná, anebo že to právě může být v tom, že ten boiler je příliš špinavý. A když jsem ten boiler poprvé vlastně otevřel, tak v tom bylo šílené množství bordelu, byl tam fakt na nás několika centimetrů, řeknu úplně klidně třeba 10-15 centimetrů, což bylo šílené a tím pádem jsem věděl, že proto to ta pojistka vlastně vyráží, ty dvě topné tyče. Ten boiler zkrátka netopil tak, jak měl, netopil vůbec, jasně, a protože to ta pojistka celý vyrážela. A tady vedle ještě taky je vlastně schovaný termostat, který je tam zasunutý. Tady je jenom takový gumový čůro, který to tam vlastně jenom podrží ten termostat, aby on časem nevypadával. Tady je to, na co všichni čekáme v uvozovkách. Tady jsou strčeny ty dvě topné patrony, tady je ten termostat. Je vidět, že je to malinko horezlý a tady ten hnus na tom, to je vlastně vodní kámen. A stejně tak je vodní kámen i toto, tenhle ten hnus. Teď, když ten boiler máme povolený a můžu tam vlastně takhle strčit ruku, tak já odsek ten nános. Tohle je docela pěkný kousek. Nános toho vodního kamery dostanu. Tohle to je ještě lepší než hledat vltavíny. A vlastně celý ten boiler nebo celý to dno toho boileru vlastně takhle vyčistím. Tímhle způsobem. Ještě sundám tu gumovou přírubu, ta je docela špinavá, tu ještě očistím potom taky, když ji tam vrátím. Tak jestli tam bude něco vidět. Je ta studená voda. Tady vidět, jak je ta teplá voda. Má se čočka, už mlží. Ale jinak je vidět, že ty stěny boileru jsou docela v pohodě. Že tam žádný bordel není. Větší část této operace mám právě teď za sebou a teď už vlastně stačí ten boiler v uvozovkách jenom složit zase zpátky dohromady, tak jak byl. Těsnění mám nasazen, vrazím tam přírubu. Na to těsnění jsem se koukal, to je práv cajků, že mu nic není.
Tak teďko já jsem celý ten boiler, vrátil jsem tam těsnění, vrátil jsem tam přírubu, celou tu přírubu jsem tam vlastně zpátky znovu jakoby přišrouboval, zašrouboval, napojil jsem tady zpátky všechny tyhle ty kabely, připojil jsem zpátky studenou i teplou vodu s tím, že tam, kde byly vlastně styční plochy u těch šroubení, což znamená tady a tady, tak ty jsem očistil, dal jsem tam nový těsnění a tady jsem to opět znovu napakoval a natočil jsem tam celý ten pojistný ventil. Teď půjdu do kuchyně, zavřu tam tu teplou vodu na té vodovodní baterii, kterou tady mám odevřenou, a tady vedle mě je vana, tak z tý já vyšroubu sprchu z hadice a pustím tu teplou. Pustím to proto, aby se pomalu začal odvzdušňovat ten boiler, když to nebude týc, pak teprve pustím tu elektriku. Tu sprchovou hlavici vyšroubuju ne kvůli tomu, aby ten vzduch vlastně z té vody unikal rychlejc, nebo z toho boileru, ale kvůli tomu, když by tam byly ještě nějaký nečistoty, přeci jenom hejbal jsem s tím boilerem, hrabal jsem se v něm, furt tam vždycky někde může něco zůstat, tak aby jsem si vlastně nezasvinil tu sprchu, potažmo perlátor, kdybych měl odevřenou vlastně vodovodní baterii nebo něco takového, takže to vyšroubuju, ať to potom nemusím čistit. Jo, borci, já doufám, že se vám dnešní video nebo ukázka toho, jak jsem čistil boiler, líbila. Já už mám všechno hotový, boiler mám zase zpátky připojený, napuštěný, odvzdušněný, nahozený. On začne topit teď asi za hodinu, protože je tam teď jiný tarif. A pro dnešní video by to bylo asi všechno. Doufám, že se vám líbilo a doufám, že se uvidíme zase příště. Tak se zatím mějte, zdar.